já myslím, že se asi rovnou mohu ujmout té vstupní části, abychom se nezdržovali. Takže tady na tom druhém snímku máte jenom uvedený link, kde si tu metodiku můžete stáhnout ve formátu PDF, jsou tam i záložky, takže se dá orientovat dobře v tom obsahu. Jenom upozorněme na to, že je to verze aktualizovaná naposled 25. únoru 2022, takže ještě neobsahuje ty poslední legislativní změny, my ale o nich budeme mluvit. Takže ty další slajdy postupují v podstatě v tom pořadí, v jakém budete nacházet texty v té vlastní metodice. Takže pokud jde o terminologii, používáme tam jako zastřešující termín žák s dostatečnou znalostí vyučovacího jazyka. Teoreticky to nemusí být čeština, ale zpravidla je to ten případ. Každý žák s nedostatečnou znalostí českého jazyka patří do skupiny žáků se speciálními vzdělávacími potřebami a současně je to buď žák cizinec nebo žák s odlišným mateřským jazykem, žák z odlišného kulturního prostředí nebo žák s jinými životními podmínkami, s tím, že některé z těch kategorií se mohou spolu i kombinovat. Pokud jde o ty odlišné kulturní prostředí a jiné životní podmínky, tak o něco podrobnější text tady k těm charakteristikám je popsaný v dokumentu Jednotná pravidla pro poskytování poradenských služeb ŠPZ. Tady zase vidíte odkaz na konkrétní část toho dokumentu. Zase, protože se ten snímek nahrává, tak si to potom budete moci v té nahrávce dohledat. Tak, tady na tomto snímku je shrnuto, jaké typy podpory jsou obecně dostupné. Je to jednak bezplatná jazyková příprava, potom u ukrajinských uprlíků je možné nahradit obsah školního vzdělávacího programu nebo akreditovaného vzdělávacího programu jiným vhodným vzdělávacím obsahem a s tím, že nemusí být součástí rámcového vzdělávacího programu. Dalším typem podpory je, že v rámci přijímacího řízení na střední školu nebo na vyšší odbornou školu lze nahradit přijímací zkoušku z českého jazyka rozhovorem. Pak u společné části maturitní zkoušky v předmětu český jazyk a literatura je možnost prodloužení času na didaktický test a na písemnou práci. V obou případech je možné také použít překladový slovník a při písemné práci je možnost použít slovník spisovné češtiny. Pak jsou tady ještě možnosti podpory související s vyhláškou 27 z roku 2016 v platné znění, což jsou v rámci podpůrných opatření druhého stupně posílení výuky českého jazyka nebo českého jazyka jako jazyka cizího, respektive druhého. A v rámci podpůrných opatření třetího stupně možnost prodloužit základní, střední a vyšší odborné vzdělávání o jeden rok. Protože ty konkrétní případy, kdy se dá, který ty podpory použít, už jsou složitější. Na tomto snímku to není uvedeno. Věnují se tomu následné snímky, kde jsou vždycky uvedené odkazy na příslušné legislativní dokumenty. My nebudeme ty texty teď nějak dlouho procházet, protože zase bude jednodušší, když si je v klidu budete moci pročíst z toho záznamu, který dnes vytváříme. Takže ty konkrétní případy teď budou uvedeny na několika následujících slajdech. Takže ještě tady na každém tom slajdu připomenu to, co vždycky vidíte za každým tím bodem na konci v ranaté závorce. Je tam odkaz na příslušný legislativní dokument nebo případně i jeho konkrétní část. Takže
je tam potom, tím pádem tam samozřejmě bude jeden slide, kde budou názvy těch konkrétních legislativních dokumentů, které se skrývají pod těmi jednotlivými čísílky. Takže tento první snímek se týká bezplatné jazykové přípravy. Nebudeme tady opravdu zacházet do těch podrobností. Myslím si, že je to zbytečné, když si to pak můžete projít. Tak, tady jsou nějaké podrobnější podmínky k poskytování přípravy na střední škole. Na dalším snímku. Je možnost právě náhrady toho vzdělávacího obsahu a možnost nahrazení přijímací zkoušky z českého jazyka rozhovorem. Tak, tady je možnost úprav u konání maturitní zkoušky a jsou to ty možnosti těch podpůrných opatření jako součástí vyhlášky 27 z roku 2016. Tak, a tady jsou ty odkazované legislativní dokumenty, takže každý dokument tam schovaný pod tím čísílkem. A ještě tady máte uvedené, k tomu já si použiju teďko tady to laserové ukazovátko, že to znění těch zákonů a vyhlášek si snadno vyhledáte tady na těch stránkách. Je to výhodné v tom, že jednak se to tam snadno najde a jednak tam máte vždycky to aktuální znění a i z toho zjistíte snadno, od kdy přesně platí. Takže jak vidíte, obecně se tady odkazuje na školský zákon a potom na zákon označovaný zkráceně jako Lex Ukrajina, respektive Lex Ukrajina 2, a pak jsou tady k tomu ještě různé prováděcí vyhlášky. Tak myslím, že ta doba, doufám, je také dostatečná na to, abyste se potom k tomu snímku mohli v tom záznamu vrátit. Tak, teďka poprosím, aby se slova ujala Alice, která ještě k některým těm legislativním předpisům vám řekne něco bližšího, respektive k tomu, jaké případné problémy mohou vznikat při jejich uplatňování v praxi. Dobře, děkuji. Tak to metodické doporučení k poskytování služeb školských poradenských zařízení žákům s nedostatečnou znalostí češtiny. Teďka cituji, teda ne úplně přesně, ale tak nějak ten název toho našeho metodického doporučení. Tak samozřejmě nezohledňuje současnou situaci, kdy nastoupilo nebo kdy přišlo v důsledku války na Ukrajině velké množství ukrajinských žáků, dětí a žáků. A vlastně k těmto, přímo konkrétně k těmto žákům vlastně se vztahuje tedy ten legislativní dokument Lex Ukrajina 2. Takže je potřeba říct, že je potřeba brát na zřetel při tedy posuzování nebo poskytování služeb žákům, zda se jedná o žáka cizince, protože na ty se v podstatě vztahuje ten náš metodický pokyn, nebo zda se jedná o žáka s omyl, to znamená, jestli je to český občan, který tedy disponuje, nebo spíše nedisponuje znalostí češtiny, a nebo jestli se jedná o nově příchozího žáka z Ukrajiny. Protože, jak říkám, Lex Ukrajina 2 se do toho metodického doporučení zatím nepromítl. Tak jak tam vidíte, ten zákon dává dost velkou volnost ředitelům. V podstatě nechává v gesci ředitelům to, aby zvážili, jakým způsobem upraví vzdělávací obsahy žáků nově příchozích. To znamená, oni mají velké pole působnosti v tom, že mohou měnit časové dotace předmětů, že můžou nahrazovat jeden vzdělávací obsah jiným vzdělávacím obsahem. V podstatě mohou cokoliv,
musí to pouze zdokladovat tím, že buď předloží zápis pedagogické rady, že se na tom pedagogická rada usnesla, anebo tedy předloží ten nový rozvrh těch nově příchozích žáků. Takže v rámci těch úprav samozřejmě mohou poskytovat v maximální možné časové dotaci hodiny češtiny jako druhého jazyka, vzdělávací výstupy RVP a ŠVP se na tyto žáky po dobu nezbytně nutnou nevztahují. Takže po tu dobu adaptačního období je to opravdu velmi volně loženo a je to zcela na řediteli školy. Jediné, čím je vázán, že musí být zachován celkový počet vyučovacích hodin, stanovený ve ŠVP, ale to je vlastně úplně vše. Tak to vlastně v tom metodickém doporučení nenajdete. A ještě je potřeba říct, že Světlana tady zmiňovala tu intenzivní jazykovou přípravu. Já teda to přece jenom možná trochu rozvedu. Od loňského roku vstoupil teda v platnost vlastně nový zákon, nebo byla spíše změněna vyhláška o základním a předškolním vzdělávání. A ta intenzivní jazyková příprava v tuto chvíli se týká žáků jednak v předškolním vzdělávání 60 minut za týden. A potom se to týká žáků v předškolním vzdělávání, kdy oni mohou čerpat 100 až 200 hodin v rámci 10 měsíců. Podmínkou je tedy, že jsou to žáci cizinci, takže žáci s jiným státním občanstvím než českým. A že v podstatě tedy oni dochází do pověřené školy. Takže zní to velmi krásně. Mělo by to probíhat v dopoledních hodinách místo teda běžné výuky. To bylo žádoucí na těch základních školách. Ovšem je potřeba zmínit, že má to jisté úskalí, a to především to, že samozřejmě ty pověřené školy neposkytují tu intenzivní jazykovou přípravu v dopoledních hodinách. Bohužel zatím máme signály, že se to stále, tak říkajíc, smrsklo na 2 až 3 hodiny češtiny jako druhého jazyka odpoledne. Takže ti žáci stále jsou v těch běžných třídách, kde jim často jako není teda poskytována podpora. Teď mluvím o těch jiných cizincích, ne o Ukrajincích, protože, jak říkám, teď tady máme vlastně zákony, které dělí cizince na cizince a Ukrajince, takže o těch jiných cizincích mluvím. No a také samozřejmě má toto úskalí, že na tuhle intenzivní jazykovou přípravu si nešáhnou žáci čeští státní občané, kteří dlouhodobě pobývali v zahraničí nebo jsou ze smíšených rodin, prostě mají nedostatečnou znalost češtiny, ale ze zákona nejsou cizinci, takže nemají nárok na intenzivní jazykovou přípravu. Pouze tehdy, pokud by tam náhodou byla volná kapacita, ale nárokové to není. No pak samozřejmě další problém je s tím, že nedostatečnou znalost češtiny mají množství žáci i poté, co jsou již více než 10 měsíců v povinném základním vzdělávání, a ti si také vlastně v tuhle chvíli nesáhnou na tu intenzivní jazykovou přípravu. Takže těm také vlastně často nezbývá nic jiného, než navštívit poradny, pokud to tedy nejsou teda v tuto chvíli ti Ukrajinci. No a pak samozřejmě je to otázka toho, že často ty pověřené školy nejsou dobře dostupné, takže především mladší děti tam rodiče často nechtějí vozit nebo nemohou vozit. Takže není to tak vlastně dáno, že ta intenzivní jazyková příprava je a že jaksi je to pro všechny nejde dostupné. Je mnoho případů, kdy si na to ty děti, žáci prostě nějak nedosáhnou. Ale novinkou je od tohoto roku, že intenzivní jazyková příprava je i pro střední školy, takže tam oni mohou také čerpat až 200 hodin výuky češtiny jako druhého jazyka v pověřené škole. Ale je potřeba říct, že ta výuka zase probíhá v odpoledních hodinách, zpravidla 3 hodiny za týden, a v těch dopoledních hodinách zase jaksi ta podpora v rámci té běžné výuky tam zatím nějak není jako úplně podchycena.
Takže těmto žákům, pokud to nejsou Ukrajinci, tak nikdo výstupy vzdělávání neupraví, nikdo jim nenahradí další cizí jazyk jiným vzdělávacím vhodnějším obsahem a tak dále bez doporučení ŠPZ. Tak to jsem tak jako rozvedla. Tak já myslím, že se můžeme přesunout na další, Světlano. Máš tam ještě ten další snímek. Ano, tak ještě další snímek. A to jsem tady vlastně zmiňovala, to jsem tady všechno řekla, že v podstatě ještě, co jsem nezmínila, je, že v těch pověřených školách tedy ta výuka češtiny jako druhého jazyka může probíhat buď prezenční nebo distanční formou, ale je jasné, že pro určité věkové skupiny, když ta škola není dobře dostupná nebo rodiče tam to dítě žáka, teda aby jsme se drželi pedagogické terminologie, nechtějí vozit, tak je to vlastně také těžko, jakoby těžko dostupné a prostě distanční výuka především pro děti jako mladšího školního věku není zcela vhodná, nehledě na to, že se potom otevírá ta otázka, kdo v té kmenové škole je zodpovědný za v podstatě pedagogický dozor nad takovým žákem. Takže jenom chci říct, že to má svá úskalí a bohužel zatím nejsme v situaci, kdy by ta intenzivní jazyková příprava byla pro všechny a řešilo to ten problém, kdy to dítě by nemuselo navštívit poradnu, protože je mu výuka češtiny jako druhého jazyka poskytnuta jiným vhodnějším způsobem. Tak na dalším slajdu ještě ten se týká češtiny jako druhého jazyka. Alice na něj zase hned přepne. Ano, a tady jenom takový úvod, ale tím vás nechci nějak dlouhosáhle zatěžovat, ale musím říct, že vlastně ta zkušenost tím, že vlastně vy i metodicky vedete pedagogické pracovníky, tak mám jenom potřebu tady vypíchnout to, co je vlastně i součástí toho metodického doporučení, kde jsou poměrně rozsáhlé kapitoly, které popisují, co to vůbec čeština jako druhý jazyk je a nějaké dokumenty, které se k tomu vážou, i metodická podpora, tak mám jenom potřebu vypíchnout, protože říkám ty vlastně ohlasy z toho terénu, často se nějak zaměňuje, co je čeština jako druhý jazyk, co je vlastně český jazyk a literatura, tak jenom víme to všichni, ale musím to zopakovat, že samozřejmě čeština jako druhý jazyk vychází z didaktiky cizích jazyků. V zásadě nemá nic společného s vzdělávacím obsahem českého jazyka a literatury. To vždycky říkám teda učitelům, aby prostě zapomněli na to, co je vzdělávacím obsahem českého jazyka a literatury, když jim přijdou žáci, kteří vůbec nehovoří česky, protože to opravdu není způsob, jak někoho uvést na komunikativní znalost češtiny. Takže řídíme se v podstatě tím, je to stejný způsob, jako když se cizinci učí angličtinu, němčinu a tak dále, to sami dobře víte. A jenom ty rozdíly, proč my tady pořád operujeme termínem cizí jazyk a druhý jazyk, jsou to vlastně jako velmi blízké kategorie. Ten druhý jazyk je to z pohledu toho uživatele, že je v podstatě na tom jazyku existenčně závislý, což uživatelé cizích jazyků nejsou, protože jak si se ten jazyk primárně učí za účelem nějakého turismu nebo návštěvy té cizí země. Takže jenom chci říct, že my vlastně v češtině jako druhém jazyce vlastně klademe velký důraz na sociokulturní kompetence, na specifické školní výrazy už úplně na začátku jakoby té výuky. A samozřejmě je potřeba, jaksi, aby to dítě dosáhlo co nejvyšší kompetence v češtině, protože na tom je existenčně závislé a závisí na tom, jak vlastně bude, jaká bude jeho školní úspěšnost a záleží na tom osvojení českého jazyka i to, jaké potom bude schopen získat nějaké pracovní uplatnění v České republice, takže to je vlastně takový jako základ té výuky a imperativ na to, že vlastně komunikativní znalost češtiny nestačí. Nestačí to pro prostě
pro to, aby to dítě bylo nějak schopno akademicky prosperovat v české škole. Je potřeba mnohem, mnohem vyšší znalosti. No a tady jenom to chci říct, že ono se to trošku váze na tu intenzivní jazykovou přípravu, ale vlastně dlouho jsme žili v situaci, kde se přesně nevědělo, co je tedy náplní, jak by se cizinci měli učit češtinu, co je náplní češtiny jako druhého jazyka, a v tom se teda jsme se pokusili udělat jasno dokumenty, které jsou publikované jednak na stránkách MŠMT a jednak na stránkách cizinci NPI.cz za předškolním vzděláváním, kde kurikulum češtiny jako druhého jazyka, za základním vzděláváním kurikulum češtiny jako druhého jazyka pro povinné základní vzdělávání. Ty dokumenty jinak teda určují vzdělávací cíle, co by tedy měly být cíle vzdělávání v češtině jako druhém jazyce pro cizince, ale také je tam relativně podrobně popsán vzdělávací obsah. Jsou tam i metodická doporučení a jsou tam doporučené učebnice a zdroje do výuky. Je potřeba říct, že se pohybujeme na relativně nízkých úrovních, že tyhle metodické materiály pro to základní vzdělávání zasahují někam do úrovně A2 podle společného evropského referenčního rámce pro jazyky a po úroveň tedy dvě češtiny jako druhého jazyka. Takže je to taková ta komunikativní úroveň, která tomu žákovi dovolí, aby se socializoval ve škole, aby sledoval instrukce učitele, aby se nějakým způsobem, jak si byl schopen, zapojit do výuky. Ale rozhodně to nejsou dostatečné úrovně na to, aby jak si ten žák mohl nějak prosperovat v naukových předmětech. Jsou to jako Je to nezbytné minimum, co ten žák si musí osvojit, než je zařazen do běžné třídy a tam, jak si musí být podporován dále jakoby tím učitelem v rozvoji jazyka. Ale nicméně to uvádím proto, že možná pro pedagogické pracovníky, ale i pro pracovníky školských poradenských zařízení je dobré vědět, že tyto materiály existují a že je to takový ten položený kámen toho, jak by se mělo vyvíjet jazykové vzdělávání dětí s odlišným mateřským jazykem. No a když teda se znova vrátím k těm našim podpůrným opatřením a tedy k tomu metodickému doporučení, o kterém tady dnes mluvíme, tak jenom my jsme se tam v kapitolách, které se věnují teda samozřejmě češtině jako druhému jazyku a potom těm podpůrným opatřením, snažili nějak provázat to, jakou znalost tedy má ten žák s odlišným mateřským jazykem češtiny a jaké podpůrné opatření tomu odpovídá. Takže vidíte, že první stupeň podpůrných opatření odpovídá řádově tedy tomu, když ten žák je na úrovni B1 podle společného evropského referenčního rámce, takže úroveň 3 češtiny jako druhého jazyka. U druhého stupně podpůrných opatření je to v podstatě úroveň A2, takže ta slušná komunikativní úroveň znalosti češtiny podle společného evropského referenčního rámce. A jak vidíte, tak když to dítě disponuje relativně slušnou úrovní komunikativní češtiny, tak přesto vlastně v tom druhém stupni podpůrných opatření by měl mít nárok, když teda uvádím základní vzdělávání, na které se soustředuji, tak na 120 hodin posílení výuky češtiny jako cizího jazyka. Takže 3 hodiny maximálně za týden, 120 hodin posílení na základní a střední škole. No a když se bavíme o tom nejvyšším stupni, teda co je možné pro žáky s nedostatečnou znalostí češtiny, tak jsme u třetího stupně podpůrných opatření, kterému odpovídá znalost A1 podle společného evropského referenčního rámce. A zase vidíte, že u základních a středních škol v podstatě při této velmi nízké znalosti češtiny je možno posílit až o 3 hodiny, maximálně 200 hodin výukou češtiny jako cizího druhého jazyka. No a
Jenom jsem tady rychle uvedla, možná je to i v tom metodickém doporučení, ale jenom rychle zmíním, že samozřejmě ta diagnostika té úrovně češtiny je poměrně složitá záležitost, ale takové jako pomocné materiály, které lze k tomu využít, tak jsou například popisy úrovní, které jsou obsažené v tom kurikulu češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání, nebo je možné využít takový opravdu jednoduchý orientační test, který je součástí kurikula. Je to nestandardizovaný test, opravdu tuška, papír, čistě pro orientaci, nedělá si to nějaké velké nároky na přesnost a na popis jako úrovní v jednotlivých dovednostech. Čtení, psaní, mluvení, psaní, čtení, poslech, mluvení, psaní, to vůbec ne. Opravdu čistě orientace, je tento žák se schopen zařadit do běžné výuky, není se schopen zařadit do běžné výuky, co pro něho můžeme udělat. To je jediná odpověď, co z toho lze získat. Nebo potom doporučuji ještě evropské jazykové portfolio, kde zase tam jsou vlastně sebehodnotící deskriptory, které by měly sloužit pro žáky samotné, ale lze to vlastně otočit opačně a může to využít buď poradenský pracovník, učitel, proto aby tedy pomocí těch jednotlivých indikátorů byl schopen nějak ohodnotit tu znalost češtiny toho žáka. No a nebo samozřejmě existuje ještě jazyková diagnostika, kterou dělala Barbora Nosálová v METě, dostupná na stránkách inkluzivní školy, také se hojně využívá a jde do úrovně B2. Takže i to je možné využít jako takovou pomocnou záležitost. No a ještě tedy metodická podpora pedagogických pracovníků. Učitelé se nás často ptají a i poradenští pracovníci, věřím, že často musí tedy jako navigovat školy, kam jít. Tak doporučuji samozřejmě stránky cizinci NPI.cz v záložce čeština jako druhý jazyk, tak tam jsou pro jednotlivé věkové kategorie uvedeno opravdu velké množství využitelných učebnic, materiálů, metodik, které mohou školy využívat. Je to seřazeno podle věku, podle stupně vzdělávání a podle znalosti češtiny. No a pak samozřejmě inkluzivní škola a další vlastně věci, které se dají nalézt na cizinci NPI. Tak jenom to jsem tak rychle zhrnula, co se týká nějakých dostupných materiálů, a předávám slovo Světlaně na další slide. Tak teď už se dostáváme k vlastnímu poskytování poradenských služeb v školském poradenském zařízení. Tak ten text je strukturován, ta metodiky, tak, že jsou tam nejdřív uvedena specifika poradenského procesu. Já jsem tady zase uvedla v podstatě jenom ty hlavní části tohoto dílu. Máte tam odkazy na jazykové mutace formulářů, které budou v konečném výsledku už jenom na těch stránkách cizinci NPI.cz. Jo, tady ten hodní odkaz. Ale momentálně ještě jsou nějaké odkazy a ne úplně se to kryje na těch původních stránkách Národního ústavu pro vzdělávání. Je tady zase uvedený ten link, oni jsou teď už v archivním modu, takže se nedají nějak upravovat, ale postupně to pak projdeme a co se bude dát využít dál, tak přesuneme zase na ten web cizinci NPI.cz. Momentálně ale můžete se dívat na obě ta místa. Na tom webu MOVE jsou některé jazykové mutace, které jsou tam zatím navíc, které nejsou na tom webu cizinci, ale nicméně na tom webu cizinci samozřejmě se postupně doplní i ty další potřebné jazykové mutace, které tam teď nejsou. Mělo by se to tam všechno postupně překlopit. Pak se ta metodika také věnuje otázkám souvisejícím s tlumočníkem. Zase tady máte link, kde můžete využít jednotlivé krajské koordinátory NPIČR, který vám tady s tím pomůží. A
Součástí metodiky, jako její příloha, je pak čestné prohlášení k nestrannosti tlumočníka, to znamená, to je důležité, aby nějak nechtěl ovlivňovat ten poradenský proces, který tam probíhá, tak proto je tam ten text, který by měl vlastně podepsat, ideálně podepsat, než začne s tím tlumočení. Tak a pak ty další části se věnují různým specifikům, které jsou buď v rámci toho vstupního rozhovoru, vlastního vyšetření, nebo při závěrečném rozhovoru o těch výsledcích. A jsou tam také, jak máte tady na tom posledním, je tam několik popsáno, myslím, jsou to 4 minority, kde jsou nějaké příklady jejich z kulturních a lingvistických specifik. Myslím, že tam jsou Slováci, Ukrajinci, Vietnamci a teď si nespomenu. Jo, a potom romská komunita. Jo, takže jsou tady příklady tady k těm 4 etnikům, k těm etnickým minoritám. Tak, pokud jde o specifika diagnostické činnosti, já se omlouvám, trošku se dívám když tak stranou, protože na té obrazovce to mám malinké, takže ve větším to mám na sousední stránce. Tam asi to základní sdělení je, že pokud potřebujete zmapovat vzdělávací potřeby, zejména u těch uslabených oblastí, tak tam je dobré využít tu dynamickou diagnostiku. Je tady doplněný opravený link na metodiku, tak velmi takový podrobný kvalitní text. Nebudu ho teď víc přibližovat, podíváte se na něj, která se týká využívání dynamického přístupu. Zase ten link je jiný teď, než je uveden v metodice, právě proto, že ty stránky se dostaly do toho archivního modu, jo, že už se nedají aktualizovat a to změnilo tu jejich adresu. Pokud potřebujete vyloženě mapovat úrovně schopností, to mělo být tady, tak tam pak je popsáno, jakým způsobem si je možné tu administraci metod, zpravidla standardizovaných metod, jak je možné ji upravit u těch metod psychologické a sociálně pedagogické diagnostiky. S tím, co je tam samozřejmě taky uvedeno jako důležitá věc, že odlišností oproti standardní administraci těchto metod je třeba uvést do zprávy z vyšetření a že někdy, kdyby se jednalo o otázku, zda se nejedná o případ lehkého mentálního postižení nebo obecně prostě oslabených, snížených rozumových schopností, tak je tam potom část, která se věnuje tomu, jak zjišťovat úroveň adaptivního chování toho žáka s nedostatečnou znalostí češtiny jako cizího jazyka. Tak, teď už tady je vlastně poslední slide, velmi stručný. Tak, tam je vytučněno to, co je asi důležité, že by se mělo objevit v těch závěrech. Zase, když použiju tady to ukazovátko, máme to tady v této části, že při omezeném zvládání českého jazyka a prostě těch příslušných úprav, které tam popíšete v administraci té které metody, dosahuje žák obdobného výkonu jako český mluvící žák při standardní administraci v tolika a tolika letech. Jo? Takže to porovnáte s výkonem žáka daného odpovídajícího věku při standardní administraci. Tak, potom je tady jenom ještě zmínka, že v jednotných pravidlech zase v tom samém dokumentu speciální část pro PPP v udílech 5.4 až 5.6 jsou tam ještě nějaké informace týkající se specifik oblasti intervencí. Já jsem z toho vlastně vytáhla jenom jednu větu. Nedostatečné, přerušené, ani jinak zkrácené předchozí vzdělání by nemělo být impulzem pro automatické zařazení žáka o ročník níže. Obecně se tam píše o tom, že zpravidla opravdu by měla mít přednost, aby ten žák s nedostatečnou znalostí češtiny byl ve třídě se svými věkovými vrstevníky.
Tak, a jak je tady uvedeno úplně v posledním bodu, tomu se právě budeme věnovat, až zodpovíme vaše případné dotazy v té další diskuzní části. Tak to jsou specifika práce s vybranými konkrétními nástroji psychologické a speciálně pedagogické diagnostiky. Jo, takže o tom se budeme bavit potom v té diskuzní části. Takže tímto končí to naše stručné představení obsahu metodiky plus doplnění těch aktuálních věcí, které v ní zapracovány ještě nejsou. A teď je prostor pro vaše dotazy. Já teda ještě, než si rozmyslíte otázku, tak jenom řeknu, že samozřejmě školy mají možnosti, jak financovat češtinu jako druhý jazyk, mimo to, aby tedy oslovili školské a poradenské zařízení, a samozřejmě mají možnost jako si sáhnout na finance. Jednou z těch možností jsou samozřejmě šablony, další z možností je v současné době Národní plán obnovy, kdy jsou možnosti doučování, kde teda ty peníze mohou být využity na výuku češtiny jako druhého jazyka, ale samozřejmě je to vždy nějaká administrativní zátěž pro školy, a některé školy upřímně jako se těm projektovým věcem trochu vyhýbají, protože je tam s tím spojeno nějaké výkaznictví. Tak jenom poprosíme možná o otázku, tam se hlásí kolegyně, teďka se musím rozkliknout. Zábrocká Eva, dobrý den, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Zábrocká Eva, křesťanská PPP Plzeň. Já jdu přímo na konkrétní otázku. Mám v péči odbornou střední školu o 500 studentech a z toho mají 6 nově přijatých Ukrajinců a škola si vlastně vůbec neví rady, jestli mají cílit na odborný jazyk, a nebo jestli mají cílit teď ten rok do konce školního roku 2022-2023 jenom na tu jazykovou výbavnost. A tím pádem teda chytnout se rozvolnění ŠVP a potom teda nějakým způsobem je udržet v té odbornosti. Oni se bojí, jde jim o to, že se bojí, když to teď rozvolní, tak i v hodnocení, i v organizaci, tohle všechno asi ta škola odborná umí. Myslím, že je to příklad dobrý praxe, ale bojí se, aby ti studenti Ukrajinci vlastně nakonec prošli tou odbornou maturitní zkouškou, kde my pravděpodobně jako poradenští můžeme dát slovníky a navýšený čas, ale jestli vůbec takhle složitou školou mohou projít, anebo a zase mě napadá, jestli si je vlastně v prváku nevzít jako školní speciální pedagog a nezjistit tu aktuální úroveň češtiny a doporučit jim třeba učňák. Tak to jsou takový dva balíky, které mě teď aktuálně tíží a vykopávám první otázky. Moc děkuju a zdravím vás pozdě. Děkujeme. Tak já bych začala o té druhé otázky. No, jak už jsem říkala, tak vlastně na tyhle žáky se vztahuje Lex Ukrajina 2, kdy tedy pan ředitel školy nebo paní ředitelka mají opravdu v gesci udělat cokoliv. Nemusí to být ani v souladu s ŠVP, nemusí to být ani v souladu s RVP, ale po dobu nezbytně nutnou pro adaptaci, což je teda velmi obecný termín. Jo. Ale samozřejmě z logiky věci by asi v tuto chvíli bylo ideální těm žákům teda říct si, ono o tom mluví i ten Lex Ukrajina 2, že by se nemělo zasahovat do profilových předmětů nebo to, co má vlastně vliv na profil absolventa. Takže rozumím tomu, že ta škola prostě nechce jakoby zasahovat do toho profilu absolventa tím, že jim bude odebírat nějaké zásadní jako předměty. Ale jako podle mě cesta v tuhle chvíli je říct si, co ten žák, teda po dobu nezbytně nutnou, řekněme pololetí, co může jako oželet, co ho nějakým zásadním způsobem neovlivní, a do těchto vlastně, do tohohle předmětu se snažit, nebo do těch předmětů se snažit jako dát co nejvíce češtiny jako druhého jazyka.
Takže prostě nahradit jakoby některé vzdělávací obsahy obsahem češtiny jako druhého jazyka, aby prostě se co nejdříve uvedli na nějakou slušnou úroveň češtiny a poté byli schopni teda naplňovat ty vzdělávací výstupy. No. Takže říkám, on na to jako neexistuje žádný metr a parametr, to musí zvážit ta škola, samozřejmě taky to záleží na tom, jaké mají personální kapacity, kdo to bude učit, jak to bude učit, ale asi to je ta logika, teda do těch profilových předmětů prostě nejít, ale jít do těch předmětů, tam jim samozřejmě ty učitelé musí poskytovat nějakou podporu, ale jít do těch jakoby v úvozovkách zbytných předmětů. Ale zase vyvážit to ještě v tom, aby tam prostě, protože jako některé ty předměty mají nějaký trochu integrační potenciál, tak kde jako ti žáci v podstatě můžou zažívat nějaký úspěch a není to tak odvislé od jazyka, tak ty jim asi ponechat, ale prostě říct si, pojďme na pololetí jim dát co nejvíc češtiny, pokud je to možné. A potom prostě je převedeme do toho běžného režimu. No, říkám, je to taková rada jako lišácká, ale vlastně tím, že neznám úplně konkrétně ty podmínky té školy, tak asi nic lepšího nevymyslím. Ještě se zeptám, rozumím tomu správně. Teď se vracím k paní, vaší paní kolegyni. Můžeme potom středoškolským studentům Ukrajincům navýšit o rok to vzdělávání. Rozumím tomu tak správně. I když se uspůsobí hodnocení, tak můžeme je nechat opakovat třeba právě ten prvák. No to určitě, ale teďka se vlastně asi bavíme o dvou věcech. Jestli bavíme se teda o Lex Ukrajina, kdy to není potřeba, aby do toho žádným způsobem zasahovalo školské a poradenské zařízení, protože... Ale potom teda jakoby následně, když teda ta škola osloví školské a poradenské zařízení, tak samozřejmě ta možnost je. Dobře, děkuju. Jinak já ještě tady vidím v chatu, jak postupovat v případě přijímací zkoušek žák s neznalostí češtiny, ale jiné SVP nemá. Může PPP vydat doporučení k navýšení času přijímací zkoušek? Nebo může vystavit jen u dětí cizinců se SVP? Žák s nedostatečnou znalostí vyučovací jazyka, znalostí češtiny jako vyučovací jazyka, patří do skupiny žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Takže bych měla za to, že by asi do některé z těch kategorií zařaditelný být měl. Ale zase je to asi něco, co musíme uvěřit. Určitě je zařaditelný a určitě vlastně je možnost navýšení času a překladové slovníky. Problém je jaksi ten, že z praktického hlediska žákovi, který zde pobývá jako nepříliš dlouho a ta znalost češtiny opravdu není na dobré úrovni, tak mu to žádným způsobem nepomůže. Ani překladový slovník, ani navýšení času. Jo, je to taková prostě úprava, neúprava. A samozřejmě to, aby žák nekonal jednotnou přijímací zkoušku z českého jazyka, tak je možné, ale pouze v případě, že tedy ukončil základní vzdělávání na škole v zahraničí. Takže tam je ta podmínka, aby jaksi... Takže jsou na tom byti ti, kteří v dobré víře v podstatě dají sem dítě do 9. třídy. To dítě jaksi se nestačí naučit dostatečně česky a pak je konfrontováno jednotnou přijímací zkouškou, kdy vedle teda matematiky a případně nějaké zkoušky, kterou si teda stanoví škola, tak musí konat zkoušku z češtiny a to samozřejmě jako není rovný boj. Takže tak, ale to navýšení a ten překladový slovník je možný. A pokud jde o ten druhý dotaz v chatu, ta Ukrajinka, která nastoupila u nás o ročník níž a protože se chce vrátit, tak by zase teď chtěla přeskočit ročník, tak potvrzuju to, co se tady píše, že přeskočení ročníku naše legislativa umožňuje jenom v případě mimořádně nadaného žáka.
ještě samozřejmě, jak jsme hovořili o těch přijímacích zkouškách, tak je otázka, jestli nevejde v platnost nějaký Lex Ukrajina 3, ale pokud bychom se teda měli řídit současnou legislativou, tak samozřejmě zase, jak jsem říkala, jsou tady zavedeny dva systémy, kde něco jiného se týká žáků cizinců a něco jiného se týká ukrajinských žáků. Takže ukrajinským žákům vlastně byly při posledních jednotných přijímacích zkouškách teda překládány testy z matematiky do ukrajinštiny nebo do anglického jazyka dle výběru. Takže říkám, je potřeba vždy mít na paměti, s kým hovoříme a jaký druh pobytu v tuto chvíli na území České republiky má, jestli má to vízum o strpění, nebo jestli má dočasnou mezinárodní ochranu na území České republiky, protože je to nově příchozí Ukrajinec s souvislosti s válkou na Ukrajině, takže tam jsou úplně jiné, jaksi se na to vztahují úplně jiné zákony. Ještě bych, prosím vás, Eva Zábrocká, ještě jednou dobrý den. Prosím vás, chci se zeptat, jestli NPI nechystá nějaký odborný slovník právě pro technické střední školy, typu stavební průmyslovka, strojní průmyslovka, jestli je něco v plánu, anebo ty školy konkrétně předmět po předmětu, vyučující po vyučujícím, aby si nachystali sami konkrétně na ty předměty nějaký slovník česko-ukrajinský nebo česko-ukrajinsko-ruský. Ptám se teda, jestli NPI chystá nějaký odborný slovník pro předměty na středních školách. Děkuju. No, děkuju. No, vím, že odbor odborného školství nebo kurikula odborného školství tak vlastně připravuje překladové slovníky, ale přiznám se, že tím, že těch odborných škol je velké množství a toho zaměření je také velké množství, tak úplně jako v tuhle chvíli nevím, do jakých odborností oni přesně jdou. Takže myslím, že jakoby v dohledné době ty slovníky uveřejní, když tak já to potom, jak na to upozorním Světlanu Durmekovou třeba, že by to mohla předat dál tuhle informaci, kde to visí nebo kde to je dostupné. Děkuju. Tak ještě tam máme nějaké další dotazy. Žák zašel v dřívějším metodickém pokyn se uvádělo, že úprava vzdělávacího obsahu je možná do března 2023. Já myslím, že tam je to speciální pořád pro ty Ukrajince, kde to platí pro tady celý tento školní rok. Je to teda do prázdnin, jakoby těch 10 měsíců, je to tak, Alice? Není tě slyšet mikrofon? Pardon, je to do konce tohoto školního roku, ještě jsem teďka se na to dívala do 30. června 2023. Takže ne konce školního roku, ale konce školního vyučování, abychom byli přesní, jo? Školní rok končí. Do konce školního roku 2022-2023. Aha. Tak, aby to bylo, ano. A platí to tedy až do 31. srpna 2023, tak přesně. Neboli do konce školního roku 2022-2023. Tak, máme tady další dotazy ještě. Lze opakovaně doporučovat podporné opatření posílení výuky českého jazyka jako jazyka druhého? Ano, to víme, že je možné. Může se to doporučení vydávat opakovaně, to aspoň můžeme jasně potvrdit už teď. To určitě platí. Jestli ještě nikdo nemá otázky, tak já si teda dovolím tady tak jako zopakovat svůj apel. A to je, že sice Lex Ukrajina 2 a i metodické doporučení pro ŠPZ hovoří o tom, že by jaksi přednostně těmto žákům měla být poskytována podpora v rámci prvního stupně podpůrných opatření a zajišťována
například výuka češtiny jako druhého jazyka jiným způsobem než přes tedy ŠPZ a doporučení. Ale jenom chci říct, že potom tady máme stále tu velkou skupinu těch ostatních cizinců, kteří samozřejmě chápou situaci na Ukrajině a akutnost, tak vlastně tento komfort jaksi nemají a ty školy jim do vzdělávacích obsahů, natož do výstupu vzdělávání žádným způsobem zasáhnout nemohou. A pokud ty školy nejsou aktivní a nehledají nějaké grantové projekty typu šablony nebo plán podpory, národní plán podpory na doučování, tak v podstatě jim nejsou schopni ani nabídnout nějaké hodiny češtiny jako druhého jazyka. A to tady už vůbec nemluvím o českých státních občanech, kteří jaksi nedosáhnou na nic, ani na intenzivní jazykovou přípravu. A často tedy ta nedostatečná znalost jazyka je tam taky velmi markantní a zasluhovali by si podpořit. Tak máme tam zase další dotaz v chatu. Dítě v této chvíli může stále využít 90 dnů na adaptaci, má navštěvovat adaptační skupiny. Co po uběhnutí těch 90 dnů má naskočit do rozběhlého ročníku? No, tak to je samozřejmě ke zvážení. No. To asi mu upřímně nic jiného nezbyde, protože pokud je to dítě školou jaksi povinné a spadá do povinné základní docházky, tak v podstatě musí navštěvovat českou školu nebo být jako zapsáno v české škole. Jinak na něho platí stejné regule jako pro české občany, takže by vlastně teoreticky to školy měly hlásit nadřízeným orgánům, že toto dítě, které jaksi je jejich spádové, školu nenavštěvuje. Tak protože už nám teda zbývá jedna minuta do 15.05, tak jsem si tam dovolila ještě uvést ten poslední slide, kde máte ty kontaktní e-maily pro případ, že byste si ještě na něco vzpomněli, tak určitě můžete využít i tady těch kontaktů a zeptat se. Já se v tuhle chvíli rozloučím a všem velmi děkuji za pozornost a kdybyste měli nějaké dotazy ohledně češtiny jako druhého jazyka RVP, tak určitě ráda zodpovím, jak říkala Světla na mail, tam je uvedený. Tak já ještě jednou děkuji a nastanou.